zápasové tiskové konferenci k utkání Dukla Pokuba. Nejprve dáme slovo trenéru hostí Davidu Moravcovi. Já musím pogratulovat soupeři, který nás dneska přehrál, a to svým nasazením, odhodláním jít za vítězstvím. V osobních soubojích byl daleko důraznější a my jsme bohužel, musím konstatovat, že jsme si nezasloužili vyhrát až ta třetí třetina, tam to bylo z naší strany jiné, dali jsme to do tří pětek a do tří line a začali jsme hrát daleko více agresivněji, napadali, bourali to tak, jak jsme měli začít hrát vlastně od začátku zápasu a věděli jsme, že soupeř je oslabený, ale úmyslně jsme jenom naznačovali, že je třeba hrát prostě s velkým respektem k soupeři, ale naplno dohrávat souboje, hrát jednoduše a nepřežívat puky. Bohužel se nám to nedaří úplně vštípit do mysli hráčů a pak z toho máme takové zbytečné góly, ten třetí, no tak to už byl vrchol prostě smůly. Ale ta smůla nebo to neštěstí od hlavičky, tuším to bylo, to prostě nechodí po horách, to chodí s týmem, který je anebo není připravený. A v powerplay už hrajeme, to už se hraje prostě buď to vyjde nebo to nevyjde, ale zase při prohraném hazování pouze jeden hráč napadá v nějakém rychlém pohybu, ostatní čekají, jak to dopadne, to je další neduk. A ono to vychází samozřejmě z toho, jak to celý zápas vlastně se vyvíjel. Já děkuji. Jak viděl zápas domácí trenér Kvasilu? Já tak nějak můžu jenom souhlasit to, co tady bylo řečeno. V první třetině měli jsme mnohem lepší pohyb než soupeř. Vyhrávali jsme osobní souboje, udrželi jsme se v útočném pásmu, modrou čáru jsme dokázali držet. Dali jsme gól, dostali jsme se do vedení, pak mám pocit v 8. minutě nebo tak nějak, jak jsme dostali ten gól, snad byla první střela soupeře. Myslím si, že tu první třetinu jsme měli určitě vyhrát a dát těch gólů trochu víc. Ta druhá třetina se tak nějak odvíjela od té první, využili jsme zase přesilovku, ale od té doby, to myslím, že byly nějaké 4-5 minut do konce té druhé třetiny, ten náš vykončil dolů. A to jsme si pak přenesli do té třetí třetiny, kdy, jak bylo řečeno, soupeř to stál na tři liny a najednou vlastně jsme skoro celou třetinu vlastně hráli bez puku. Jo, jestli pár střídání jsme se jenom dokázali na něm udržet nějaký delší čas, ale jak bylo řečeno, to prostě to nasazení toho týmu dneska, ta bojovnost, obětavost i v té sestavě, v které jsme tady byli, a to vůbec nechci nějak snižovat, tak bylo výborný, jsme s tím spokojení, samozřejmě jsme spokojení i se třema bodama a mladíci, někteří se odbyli premiéru a s vítězným koncem, takže jedině dobře pro ně. To jsem se chtěl právě zeptat, jak bylo těžké pro vás složit tu sestavu, protože máme zraněných snad 7 nebo 8 hráčů? Tak těžké to bylo z toho důvodu, že nechceme šáhat juniorce do sestavy, kvůli tomu jejich systému, jak se letos hraje, ale nakonec jsme se s trenérem juniorky domluvili. Prostě jsme do toho šáhli a musím uznat, že kluci to zvládli výborně. Dobrá, děkuji. Tak jo, děkuji za účast. My taky děkujeme. Šťastný si tady. Děkuji, čau.